Tak, teďka stojíme před samotným areálem Nikko. Za těma stromama jsou samotné chrámy. A je tady jeden krásný slavný most, který vede přes řeku Daija. A legenda říká, bylo nebylo, nebo respektive byl kněz Shodo, který, když mu bylo 7 let, tak se mu zjevil bůh Myotenshi a ten říká, budeš studovat buddhismus, až budeš dospělý, půjdeš a založíš Nikko. A on opravdu studoval a v roce 766 přišel sem k téhle řece, do téhle míst a chtěli překročit. Ale to nešlo, ten nebyl most a bylo to zarostlý. A v tom se objevili 2 hadi, jeden červený a druhý modrý. A vytvořili most. Ti hadi museli být obrovští. A to je vlastně v těchto místech, kde je tenhle most. Tady to, co vidíme, tak to je verze mostu, která tady potom vznikla v 17. století. Ten most nesměl být používaný obyčejnýma lidma. Mohli přes něj jít akorát císař a šógun a vysocí potom představitelé vlastně církve, to řekl buddhismu. A naštěstí pro nás teda dělali tady ještě druhý most, takže my půjdeme tady po tomhle mostě. Tak, teď jsme v areálu toho hlavního chrámu, který se jmenuje Toshogu Shrine. Jsme tady. A půjdeme se podívat. Ten celý areál obsahuje několik národních památek a památek nejvyššího významu. A je tam hlavně Tokugawa Ieyasu pohřbený. Tak, Tokugawa Ieyasu je zakladatel shogunátu v Japonsku od začátku 17. století, které vlastně Japonsko zavřelo na 250 let, kromě jiného jakýmkoliv styku s okolním světem. A ta perioda trvala až do roku 1868. Tak a ten pán, ten shogun, který tohle začal, je právě pohřbený v tomhle chrámu na takový vyvýšení, na takovým pahorku, tam se půjdeme podívat. Tak, přišli jsme do Toshogu Shrine. To je jeden vlastně z největších komplexů a nejslavnější. Tak, budeme to postupně procházet. Říkali, že tady tyhle stavby jsou vlastně dřevěné a neustále musí rekonstruovat, protože je tady vlhký počasí. A proto říkali, že permanentně v podstatě jsou ty stavby v rekonstrukci. Každých 50 let to musí celý přidávat. Tak, teď jsme u jednoho ze slavných míst, který je hodně navštěvovaný a hodně natáčený a focený, a to je příběh opic. Tak, ten začíná tady vlevo a ukazuje matku opici s malým dítětem, jak zhlíží jeho budoucnost. Potom tady tohle je to vlastně nejslavnější a objevuje se to všude možně. Když je člověk mladý, nebo opice teda, by neměli slyšet, říkat ani vidět špatné věci. Tady tohle je, člověk vlastně dospívá. Další je vzlíží k nebesům, na kuráž a na ambici. A modrá vlastně vpravo, to jsou ty nebesa ambice. Potom další, to je ta opice vlevo dole, se dívá z útesu dolů, protože prochází nějakýma těžkostma v životě a ta druhá je utěšuje. Tak, potom ještě další. Je za rohem. A za rohem to pokračuje. Tak, tady tohle je, že jsou nemocní z lásky. Tam potom překonávají problémy společný, ta vlna mořská jsou vlastně problémy. No a ten poslední je vlastně těhotná opice,
A vlastně ten příběh se potom opakuje. To se začíná z toho prvního, kdy ta matka má to malé dítě. Tak, přístupová cesta k samotnému chrámu je chráněna tady těma dvouma věžema. Jsou stejný na levé i na pravé straně, ale vevnitř je to jiný. Tady v téhle věži je zvon a tady v té druhé věži je buben. A někde jsem se dočetl v nějaký chytrý někde, že ten buben má mít pozitivní význam a ten zvon negativní význam. Takže, no, a to je asi tak všechno, co o tom vím. Tak to asi používá jenom, když je dobře, tak bubnujou, a když je špatně, tak zvoní. Možná. Tak, za mnou je teďka chrám plačícího draka. A zase tam nesměl natáčet, nesměl se fotit, takže to vysvětlím. Je to hodně zajímavý. Vevnitř je to taková hala, šintoistický vlastně chrám, nebo taková svatyně. A na stropu je namalovaný obrovský drak. A teďka páni se vysvětlil, jsem to přesně nerozuměl, ale tam funguje ozvěna. Ale ta ozvěna funguje akorát v jednom místě v té místnosti a je to přesně jako v takové asi první třetině té místnosti pod hlavou toho draka. Říká, jako, že to nějak ten drak slyší a že když se tam zatleská, tak ta ozvěna se šíří několikrát, takže to vypadá, jako kdyby ten drak plakal. Proto se tomu říká hala u plačícího draka. A zkoušel to potom třeba, udělal 2 metry prostě doleva, doprava, krok. Udělal to znova a nebylo slyšet vůbec nic. Ta ozvěna se neozvala. A potom zase si stoupil pod hlavu toho draka a ozývalo se to. To hrozně zajímavé. A další zajímavá věc je, že ten oltář, který tam byl, není žádný buddhistický. Není tam nic. To je prostě taková schránka, černá, pozlacená. A jako hlavní motiv je tam zrcadlo. Hořící zrcadlo. To jsem ještě nikdy neviděl. To je vlastně v šintoismu, zrcadlo. Oni tam mají tři symboly. Zrcadlo, meč a něco. Tohle je vlastně jedno z nich. To je jinak. Tak, toto je vlastně hlavní brána do toho chrámu. Krásně zdobená, zase tady dřevěnými plastikami. To je neuvěřitelně detailní. Tak, tady tohle bránou jsme se dostali do areálu chrámu. Ona je teda krásná a krásně zdobená, ale teďka je zdobená tady tímhle řešením. No, nicméně je tady vlastně ještě ten vnitřní areál, kde je zase tahle brána. A tahle brána je považována za národní poklad japonský. Je krásně zdobená dřevěnými bílými soškami. A těch sošek je tady vlastně na té bráně a potom na těch jako bočních plotech, nebo bych to řekl, 600 na 600. Takže říkají, i kdybyste měli celý den na to, abyste si mohli vychutnat tu krásu a podívat se, prohlídnout jednotlivě ty sochy, tak byste to za celý den nestihli. Nebo rok? Možná rok. Tak. Tak, dá se taky podívat dovnitř, do toho samotného chrámu, ale nesmí se tam točit ani fotografovat, takže si to řekneme tady. No, bylo to zajímavý, museli jsme se vyzout a pak jsme vlastně nastoupili takhle jakoby na čekačku, potom nás vzali dovnitř a kněz nás přivítal a udělal takovou očistu. Oni mají takový jakoby koště vytvořený z bílých nastříhaných papírků a tím vlastně z nás sejme nějaký zlý mocnosti. Proběhlo to tak, že nám řekli, aby jsme jako sklonili hlavu, nebo nevím, oni mají nějaký takový prostě
výraz na to a on nás teda očistil a potom nám řekli něco k té historii a prošli jsme to dál vevnitř. Tak, tohle je brána na cestu, kudy se jde k hrobce Tokugawu. Ale než tam přijdeme, tak se podíváme tady na to, protože to je nejslavnější soška v rámci tady toho celého areálu. A je to spící kočka. Tak, spící kočka, ale z druhé strany té brány, ono to není vidět, ale z druhé strany té brány jsou ptáci. Vypadá to takhle. Z jedné strany spící kočka, z druhé strany ptáci. A má to teda symbolizovat vlastně soužití, mírové soužití prostě silných a slabých. A taky to, že vlastně, když se podíváte z druhé strany na to, jakoby z toho pohledu, tak by se to dalo tak interpretovat, jako že ti silní chrání ty slabé. To znamená, ona je v takové pozici, že vždy připravená prostě uchránit ty slabé, ty ptáky před nějakým útočníkem. Tak, vlastně je to zajímavé, protože kočka normálně asi jakoby šla po těch ptácích, jo. A tady nejde. Tak to je asi ta pointa. Ale nevím, jestli jsem to pochopil dobře. A je tady strašný vedro. Tak, tady z téhle strany jsme přišli. A vlastně dole pod kopcem je samotný chrám. A tady je potom hrobka Tokugawy. Tady je taková malá svatyně, kde se prý ukládaly cennosti a nějaká zbroj. A samotná hrobka Tokugawa Ieyasu je tady. Je to zajímavé, že tady proudí prostě stovky, tisíce lidí. To je nepřetržitý prostě takový štrudl lidí. A je hrozně zajímavý, že vlastně je to naprosto nechráněný, nebo bych řekl, čekal bych, že hrobka bude někde uprostřed nějakého chrámu, uprostřed, řekněme, té hlavní svatyně, někde v podlaze, tak jak to bývá prostě u nás v Evropě. Bývají hrobky králů a význačných lidí. A tady je to prostě v lese, tady je prostě v prostředku lesa, tady nic není. Tady je vedle prostě takovýhle jakoby nějaký kamenný plot. Tady, když se podíváme dolů, tak je prostě normální les. Tady jsme úplně vně toho samotného areálu chrámu. No. Zřejmě to není důležitý. I když prostě ten člověk měl mimořádnou důležitost.